Ahoj, já vás moc zdravím a vítám vás u dnešního nového videa. Dnešní video bude zase rozbalovací. Mám tady krabici docela pořádnou. Na stránkách Tropik.cz byl nějaký hromadný letní výprodej. Já jsem samozřejmě přišla až s křížkem po funusu, takže ty nejlepší kousky už byly fuč. Ale i tak si myslím, že jsem tam pořídila docela velkou spoustu zajímavých rostlin, které jsou ne tak běžně k sehnání. Jak už jste zvyklí u mě, tak nečekejte žádný velký rostliny, budou to zase mimina, řízky a podobně. Já už si to sama pořádně nepamatuju, protože ten výprodej byl obří, takže se i docela dlouho čekalo na ty rostliny. Já teda musím říct, že já jsem zase tak dlouho nečekala, myslela jsem si, že to bude horší. Pokud byste někdo chtěl koukat na tyhle stránky Tropik.cz, tak rovnou upozorňuji, že vzhledem k tomu, že byl ten nával obří, tak e-shop je aktuálně stopnutý, takže ho ani nenajdete. Tak abyste se nedivili, proč to nemůžete najít, tak je to proto, že dokovat nevyřešej a nevyřídí všechny tyhle ty starší objednávky, což vzhledem k tomu, že venku máme zase teďka aktuálně přes 30 stupňů, což není úplně ideální na posílání některých rostlin, takže musí vybírat ty dny, kdy to vůbec můžou posílat. Takže se to trošku prodlouží. A dost bylo povídání. Já vám ukážu tu krabici. Docela pořádná. Tak se do ní podíváme. Vezmu si tady pomocný kanožík a zkusím se do toho dostat. Už rovnou můžu říct, že jsem překvapená z té výplně. Balíček krásně voní, to je pravda. Na e-shopu píšou, že se snaží balit ekologicky. To znamená, že využívají přírodní materiály i výplně, kupují recyklované krabice a podobně. Ovšem, tohle jsem ještě neviděla. Vám ukážu, co teda vidím. Říkám, balíček krásně voní, protože všechny rostliny jsou zabalené ve slámě. Ta výplň toho balíčku je použitá sláma. Takže já budu teď norovat a pokusím se vám vylovit nějakou první rostlinu. Vy teda vůbec nic nevidíte, ale já zkusím třeba takhle posunout, abyste aspoň trošku viděli. Jsem říkala, že nečekejte žádný velký rostliny, ale tohle docela velký vypadá. Rovnou musím říct, že jsem zebrala spoustu rostlin, který jsem naživo nikdy neviděla, který neznám. A právě v tom stavu, kdy jsou maličký, tak si nejsou úplně podobný. Takže jsem zvědavá, jestli budeme schopni identifikovat, co je co. Jak vidíte, tak zabaleno je krásně. Každá ta rostlina má takovýhle papírový tubus. Ježiš, ta krása. Počkejte. Ty jsi krásnej. Dole je květníček, který je krásně obalený ještě folií, takže se vám hlína nevysype. A dokonce je i popsaný květináček, takže s tou identifikací je to dobrý, budeme vědět, co je co. Tak tenhle první krasavec je teda Philodendron microsticum. Říkám, novinka pro mě, ale i ty listy, je to zajímavý, je to takovej neobvyklý Philodendron, má hodně pevný ty listy, jak nějaká pepermie, ale je krásný teda. A teda, jak říkám, žádný prcek to není.
To se na těch fotkách trošku zkreslovalo, nebo si opravdu nepamatuju už pořádně, co jsem kupovala. Ale jak vidíte, tak rostlina je veliká a není na ní ani škrábnutí. Není jediný lístek ulomený, skřípnutý, cokoliv prostě super, krása. Jdem na další. Takže tahám druhou. Ta je krátká, široká a docela dost těžká. Ty pomocníky rozbalovací. Aha, tam jsou totiž rostlinky dvě. Jsou ty mimoušové, který jsem si myslela, že budou v rámci celý zásilky. Já jsem vysvobodila teda ty dva kerýmky z toho balení, abyste trošičku něco viděli. Tohle je teda řízeček a řekla bych, že by to mohl být Philodendron lupinum. Vidíte teda, že to je jeden lístek zasazený. A tohle je Monstera. Tadyhle mám někde napsáno. Denuis. Těžko říct, jak se to vysilovuje. Jsou to jenom takovýhle košťátka, ale přesně takhle to bylo inzerovaný na jejich e-shopu. Jsou to jenom takovýhle řízečky sesazený k sobě, takovej spíš jakože zkus, snad se ti zadaří. Takže jestli se mi zadaří a bude z toho někdy nějaká rostlina, která bude nějak vypadat, tak vám samozřejmě budu hlásit pokroky. Tak, máme tři za náma a pět před náma. Tady někdo spadnul? Ne, dobře. Mám tady další balíček. Teď vůbec nevím, kam jsem si zahodila ten nožík. Už mám. Takže jdem se podívat, kdo je tady. Tak, zkoumala jsem to tady, ale pravděpodobně tohle bude Philodendron Eximum, to světloučký, limetkový, krásný. Ani nevím, jestli vy to vidíte, jakou to má krásnou kresbičku na tom listu. Asi nevidíte, ale to je teda taky dost zajímavý. To je pro mě taky úplně nový Philodendron. A to druhý je miminko, který jsem teda měla na wishlistu. Ten půjde tady ke kamarádovi Stříbrňákovi. Tak to je Skindapsus Trebu. Tak to je Skindapsus Dark Form. Víte, že to je takovej ten hodně tmavý. Já tady mám někde ten stříbrnej. Tak to budou kámoši. Budou zase dvojčátka, bych to tak viděla. Teda tady budu úplně mimo. Jsou tady teda dvě rostliny. Jak vidíte, ty philodendrony, když jsou mimina, tak jsou si
velice, velice podobný, takže bych řekla, že tyhle ty dvě rostlinky vypadají naprosto stejně. Já se pokusím je vybalit, jestli se dozvím něco na kelímku, nějakou nápovědu. Tak už jsem je vysvobodila a díky tomu už vidím na nápis na kelímku, který vy teda určitě neuvidíte, ale díky tomu jsem teda už mohla identifikovat, že tohle je Philodendron Sharoniae San Antonio. A ten druhý. Je Philodendron Malesevichiae. Já se omlouvám, absolutně ty názvy neznám, takže neumím přečíst. A takhle to je. Zase docela velký květináček. Jste napnutý. Tak. Tohle je teda hodně zajímavé. Tohle by měl být taky Philodendron. Ale jak vidíte, tak ty listy jsou dost zajímavý. Ne, úplně philodendronový. No, stýsla mi na těch rostlinách spoustu prachu a bordelu, takže nelze úplně dobře identifikovat, co je nějaký problém. Tady máme i cedulku, že je to... Vám, že už jsme tohle neidentifikovali u něčeho jiného, ale philodendron inae guilatetum. Asi vám to napíšu tady takhle dole, abyste si mohli když tak podívat, jak tato rostlina vypadá u někoho jiného. Ale je to teda hodně zajímavý a mě to strašně zaujalo, že takovýhle philodendron rozhodně ve své sbírce nemám. A dost mi to zajímá. No, tak to byla zase velká nálož nových rostlin do mojí sbírky. 8 rostlinek, to je docela dost. Já už jsem si říkala, že jsem ve fázi, kdy každou jednu rostlinu budu velkolepě rozmýšlet, protože místa není úplně, není žádný takhle. Už není žádný místo. Takže jsem si říkala, že si to budu set sakramensky rozmýšlet, koho ještě přidám do své sbírky. Ale tohle byly takový unikátky, že jsem musela, prostě jsem neodolala. Nebudu si to sama okecávat, prostě je to, jak to je. A já se teda teďka musím vrhnout na to, najít jim nějaký místo, nechat je hezky aklimatizovat, zkontrolovat, jestli jsou všichni zalitý, spokojený a udělat jim co nejlepší prostředí na to, aby se u nás cítili jako ve svém novém domově. Nebo jestli budete chtít vidět častější update, tak určitě doporučuji sledovat mě na Instagramu, kde mě najdete taky jako Plant Lady Prague, nebo na Facebooku. Tam dávám častěji fotky a videa takhle s nějaký denní péče, takže tam pak ty nové rostliny budete moc vidět dřív. A budu určitě ráda za odběr na tomhle kanále, jestli se vám video líbilo, protože to mě úplně nejvíc podpoří v tvorbě dalších. No a budu se na vás těšit u nějakého dalšího videa. To není dobrý nápad.